Ahoj Adame, jak se ti pracuje jako propagandistovi? Co se jako pijavice přisál ke státnímu cecíku? Co? Každopádně mě zaujal tenhle tvůj výrok. Nejsem rasista, jsem statistik. Ještě jednou vám to zopakuju. Nejsem rasista, ale jsem statistik. A důvod, proč vám to říkám, je, že mě podobný veřejnost nálepkuje za rasisty kvůli tomu, že chceme mít bílou a bezpečnou Evropu. No, zajímavý. Tak když máme teď to mistrovství světa ve fotbale, Kylian Mbappé, reprezentant Francie, jeden z nejlepších fotbalistů planety, ročně vydělává 2,5 miliardy korun, takže i Dan Vávra vedle něj vypadá jako nula, co v životě vůbec nic nedokázala. No tak tohohle fotbalistu by ministerský úředník Adam Šejna patrně chtěl vyhnat Evropy. Proč? Protože má přece tu nevhodnou barvu pleti. No ale pojďme se podívat do Česka. Ray Koranteng, český moderátor, místo narození Praha. Ben Kristovao, český zpěvák, místo narození Plzeň. Lourdes Gloria Manuel, česká atletka, mistryně světa v běhu na 400 metrů, místo narození Ostrava. Theodor Gebrselassie, český fotbalista, bývalý reprezentant České republiky, místo narození Třebíč. A tyhle lidi patrně chce úředník ministerstva životního prostředí Adam Šejna vyhnat z České republiky a z Evropy jenom kvůli tomu, že mají pro něj nevhodnou barvu pleti. A víte, co je největší úlet? Že tihle lidé se ze svých daní skládají na plat úředníka ministerstva životního prostředí Adama Šejny a ten by je patrně rád vyhnal z jejich rodné země kvůli jejich barvě pleti. Adame, ten tvůj rasismus, to je pěkný hnus. Tak se prober. Vykašli se na Restart Česko, ty víc potřebuješ restart vlastnímu mozku. Všem se nám tím uleví. Ahoj.